Přátelé, jsem na krásné pražské Malé Straně a romantickou ulicí kráčím k Elence Chmelové. Elenka pracuje s aurasomou, intuicí a dělá osobité terapie lidem. Vy už jste na kanále Goša určitě viděli spoustu videí s Elenkou a já jsem ji s velkou radostí zařadil tady do toho mého zvláštního cyklu v závěru roku, kdy navštěvuju přátelé, kteří se zabývají astrologií, kartama, jasnovidectvím, terapií, duchovním světem a pomocí druhým. A mě to baví. Takže za chvilinku pokračování s Elenkou. Položím jí stejné otázky jako ostatním. Jak vnímá tuhle dobu? S čím chodí lidé? Jak vidí rok 2024? Jestli je optimistka? A proč má život smysl? To jsou dobré otázky, ne? Tak děkuju. Tak Lenko, díky, že si mě přivítala u sebe doma, v domácím prostředí. A tak já půjdu rovnou k věci. Jak se máš a jak žiješ tuhle dobu, prosím tě? A vítám tady i flakonky Aurasomy. Jak se máš? Jak se mám? Mám se dobře. Ano. A když se mám špatně, tak to dobře snáším. Ale. A řekla bych, že i díky tomu, že se snažím o nadhled, nebo snažím, dovoluji si být v nadhledu, protože nemůžeme žít tolik emocí. Díky. Z letadla, jo. To je nadhled. To je nadhled, aha. Tak vypadá nadhled. No. O těch emocích jsi mluvila. No. Dívej se, jak se stoupneš na mě, tak mi přetrneš šňůru, co? A já zase nesnáším, když po mně chtěli, abych někdy mluvil a že mi dají takovou tu, ten mikrofon na tu, já říkám, když vy jste mi vzali spojení. No přesně. Já, víš co, oni dají takovou, že, takovou obruč na hlavu a tadyhle máš jako něco u úst. Ty speakři to tak někdy mají. Já jsem ti přetrhnul spojení. No. A kdybych šel do podhledu? To teda nevím. To by bylo možná ještě horší. Mluvili jsme o tom, jak se máš. A já ti už do mám toho... se dobře. Máš se dobře. Tak já moc děkuju za rozhovor a to byla návštěva u Elenky Chmelové. To jsi nečekala, že to půjde takhle rychle. Ne, ne. Ne, vážně. To je docela fajn, takhle rychle. Jak prosím tě teď vnímáš tu dobu a s čím chodějí lidi? S čím chodějí lidi? S úzkostma. Úzkostma, protože mají pocit, že jim chybí jejich prostor. A vlastně všechno se velmi, velmi čistí, anebo u někoho i stagnuje. A stagnuje proto, že ten člověk se docela možná odpojil. Odpojil od zdroje, což vlastně já jsem tak dneska i přemýšlela nad tím ráno, o čem budeme hovořit. Ano. A vlastně mi přišlo tady téma tady toho flakonku, ano, který se jmenuje Mít hlavu v oblacích, což je fialová, a nohy pevně na zemi. Vlastně posmíchání magenta a magenta, nebo ta purpurová barva, ano, což vlastně je tady ta. Ano. Nebo tmavá magenta, já tady ještě něco zhodím, je tahle, ano. Archanděl Metatron. Metatron je ten, jak mám od tebe tu krozbu, viď? Metatron. Ty jsi mi dala jednou, na zdi jsi měla takovou kresbu světlou. Jo, ne, to je mistrovská mistra Serapis Bay.
Therapist Bay. Serapis Bay. Therapist Bay. Serapis Bay. Serapis Bay. Já ho mám proti posteli a strašně na mě působí. Má pronikavý pohled, no. No. No to je ta čirá nahoře, to je vlastně, to je ta energie Serapis Bay, to je vlastně ten meč, který utne všechno, co v nás zůstalo zamrznuté, nebo to úplně rozpálí, rozpustí, protože my jsme takový jako jak kdyby jsme někde zůstali stát na místě, není nám to příjemný, je nám v tom zima, ale nemůžeme se pohnout. A myslíš, že to je teď specifické ještě v tom, právě v téhle době, 2023, konec roku? Je, protože spousta z nás zůstalo zamrznutých s následkem i té staré energie, těch starých strachů, ale vlastně my si potřebujeme posilovat víru a být napojení. A vlastně o tom mluví ta magenta versus olivová. Mm-hmm. Magenta, to je osmá čakra. To máme nad hlavou, to je vlastně místo akášických záznamů, kde se vlastně setkáváme s tím potenciálem, s kterým jsme sem přišli. Ale my se s tím místem můžeme potkat, když máme dobře uspořádanou tu olivovou. A olivová je místo, kde nám končí hrudní kost. Vlastně je to místo mezi srdeční čakrou a mezi solárem plexus. Protože olivová obsahuje jak modrou, tak i dva díly žluté. A ta žlutá je vlastně ten strach. A když se vrátíme k té, oni stojí vlastně takhle protilehle. A oni si vlastně navzájem zrcadlí. Takže ty lidi, kteří pořád někoho zachraňují, pořád někomu pomáhají, to jsou ti, kteří hodně potřebují tady té magenty, protože začínají být vyčerpaní. V podstatě ty lidi se můžou stát, že se napojují, místo aby se napojili na zdroj, na zdrojovou energii, tak se napojí na tebe. No podívej se, co se mnou zase už dělá tvé vyprávění. Okamžitě prostě mi to, už zase mi ty tvoje úžasné aurasomické flakonky spouštějí čištění. Ano, přesně. Já to tak mám skoro po každý u tebe. Doufám, že to dopovím. Takže vlastně tady ta magentová, ta purpurová energie, tu objevil vlastně Goethe na konci 18. století, protože on se zabýval jazykem barev, protože jazyk barev je univerzální jazyk vesmíru. Johann Wolfgang Goethe? Ano. Uh-huh. Napsal o tom i knihu. Uh-huh. A on vlastně pozoroval pořád, že jak je možné, že vlastně duha, když se podívá přes křišťál nebo přes sklo a objeví se duha, že vlastně tady tahle magenta se tam objeví buď počervené nebo před fialovou. A vlastně nejde lineárně, ale vytvoří tam takovou zvláštní smyčku. Takový zvláštní kruh. A to je vlastně barva, kterou máme tady nad hlavou, která je vlastně z toho zdroje. Ale abychom vlastně přijali tady tuhle zdrojovou energii, tak já potřebuju mít i dobře nastavené hranice. Já se nemůžu pořád rozdávat. Když se moc rozdávám, když moc zachraňuju, i když je to ze srdce, ale už třeba sama nemůžu, protože nemám čas a prostor dočerpat, tak se potřebuju, vlastně ta magenta mi říká, zastav se a začni si všímat maličkostí všedního dne, protože to je ta posvátnost života, to je ta krása toho života, to je, že prostě jdeš a díváš se, jak voní listí,
nebo cítíš tu vůni toho listí a prostě to tě úplně povznese na duchu. Najednou jdeš osvěžený. Já takhle chodím k Vltavě a úplně mám pocit, že se tam vždycky vyčistím. Protože je tam ta vůně, je tam ta voda, která všechno odnese, ta vůně mě povznese a jdu opravdu do modu, jako bych ze sebe všechno smila a načerpala zároveň. A ono to stačí chvilka denně a o tom vlastně mluví ta purpurová. Věnuj maličkostem se všedního dne, všedního života, protože to ti přinese to, co nejvíc potřebuješ. Nemyslíš si, že počkám půl roku, než pojedu na dovolenou a pak si to tam užiju. Do té doby budeš úplně out. To je láska v maličkostech. Přijímání té lásky v maličkostech. Proč tato potřeba teď právě zesiluje? Neboť mám pocit, že na to kladeš zvýšený důraz. Ano, protože vlastně začíná tak podle mě to období, tady ta lahvička, Archanděl Samuel, ona vypadá dole, že je černá, ale to je jenom tmavá verze té spodní části. Té magenty, té purpurové a horní část je ta olivová. A vlastně to je záchrana. Je to vlastně záchrana, Archanděl Samuel je záchrana zboření všeho starého, nefunkčního. Tak, jak to bylo vlastně v době Krista. Musela přijít potopa, aby se všechno vyčistilo. No, biblická potopa biblická. Je starozákonní, ta je jako ano, ale Noémův příběh přesně, je datován před no, Kristem. Ale jako ona tam symbolicky o tom mluví, tak jsem to chtěla říct. Ještě jednou? Symbolicky o tom mluví. Aha. Symbolicky. Ta představa. Že vlastně lidi si mají uchovat tu víru. Mají se dostat nad to. To je zajímavý. Mě teď ještě napadá, že vlastně do té Noémovy archy se dalo od každého kousek. Ano. Ale nešlo tam dát všechno. Ano. Jestli tohle nemáme při našem přerozování udělat. Jo, my nedostaneme vše, my bychom chtěli žít nově se vším starým. Přesně tak, ale my máme žít, opustit to staré. Proto se nemáme vracet do té minulosti, protože minulost nám jenom ukazuje, co můžeme změnit. Ale já mám žít teď. Já už nemám do minulosti chodit. Minulost jsem opustila z dobrého důvodu. A někdy i docela utěkem. Utěkem. A někdy to nebylo jednoduché. Někdy nám to trvalo, než jsme se... Než, protože jsme se zakousli v té olivové. A ta olivová, to je... Ta lavička se jmenuje ženská dominance. Lenko, já si nemohu odpustit poznámku, že mi přijde docela vtipné, jak mluvíš o olivové, o ženské dominanci. A víš, co řeknu? No, řekni. No, barva tvých šatů. Kterou... Oni jsou zelená, smaragdově, já ji tady dneska nemám. Já jsem ve smaragdu. Takže ty jsi ve smaragdu. Já nejsem olivová. A to by bylo tmavší? To by je bylo, tohle. To by bylo tmavší. Dej to takhle proti oknu. Počkej. Jo. Ona obsahuje víc tmavší. Takže tohle je... Smaragdová zelená. Tohle je smaragdová, ano. A to je olivově zelená. No dobře. Takže máš šaty namíchané ze smaragdové a olivové. A smaragd máme v oblasti srdce. Podle aura somy a olivová je ten most mezi solarem a srdcem. A vlastně v té olivové pozitivně vlastně se jedná o to ženství, o tu laskavou. Ty ženy většinou tam mají problém se svým otcem. Potlačené ženy. Nebo
taková jako vnitřní zlost, kterou si ani moc neuvědomují a která vylítne v době, kdy to vůbec nečekají oni sami. A vlastně, když já si tady tuhle oblast vyčistím, tak tehdy jsem dobře spojená s tou hvězdou duše, což je ta purpurová. To znamená, že ty... Opustit tu trpkost, opustit tu neflexibilitu. Mm-hmm. Že ten člověk je takový zastavený. A ta magenta ho chce rozpohybovat, ale potřebuje přijímat tu energii. Když je zastavený, zavřený tady v tom, tak to jsou takový ti žlučovití lidi. Jo. No a ještě znova teda si dovolím zopakovat otázku, proč na to kladeš teď ten zvýšený důraz? Protože teďka tohle období vnímám takhle, jako toho archanděla Samaela, jako o němu se říká anděl smrti. Mm-hmm. Že ta podpora k nám pořád proudí, ale ukončuje se to staré, aby mohlo vzniknout to nové. To nové v nás. To pro tebe teď náročné. Ne, vůbec ne. Ne? Zřím tě. To nové v nás. Zřím duchovní rozměr toho, co se tu odehrává, co cítím, co říkáš. Protože pak můžeme místo radost, místo úzkosti žít tu radost. Protože vlastně největší radost je, když cítím v sobě. No. A nemusí to být zapatláno spoustou dárků, spoustou všeho možného. Tak jak to řekl jednou ten známý učený Sokrates, řekl, když přišel někde na trh, řekl, to je zajímavé, tolik věcí, jsem netušil, že je na světě, které nepotřebuju. Tohle to mi přijde jako to, ta očista toho, že máme všeho tolik, že to vlastně ani neužijeme a pak nestíháme žít sebe. A vlastně i tyhle lidi, ti olivoví, oni už potom, když už jsou víc vyčištění, tak oni už dokážou žít sami. Už jim to nedělá problém. Protože už se chtějí propojovat přes srdce, už nechtějí mít takové takzvané ty náhradní vztahy. Že a tak aspoň jsem s někým. Už to, to už pro ně moc není. Už prostě říkají, ty víš, mě je jako docela dobře, mě je docela fajn takhle. Jo, chtěla bych někoho potkat, koho bych měla hodně ráda, ale potřebuji už to přes to srdíčko. No a dovolím se zeptat, mluví Elenka tak trošku i z vlastní zkušenosti? No taky ze mě samozřejmě, že mluví vlastní zkušenost, protože to by bylo zvláštní, kdybych ničím neprošla, že jo, že bych byla já dokonalá a všichni byli ti, co se učí. Takže to není. Sama si vždycky umím naběhnout a vlastně jsem za to ráda, protože věřím, že moje duše se raduje. Že občas udělám sama sobě, vytvořím sama sobě lekci. Ale věřím, že lekce jsou pro nás velmi důležité, protože tím rosteme. Já myslím, že můžu říct, že vlastně ty se teď nacházíš jako v etapě sklidnění, rovnováhy, harmonie. Možná i říct nějakého sebenalézání, opětovného. A obrovsky to s tebe cítím. Teď je to tady sála. Děkuju. Spíš takového nového nalézání vlastně těch,
těch nepoznaných částí sebe sama, které jsem někam zastrkala. Delegovala. A teďka objevuju vlastně ten svůj svět, což je krása. A opravdu si to užívám, protože mám pocit, že jsem teďka spíš v té olivové, jak té smaragdové, i když jsem se do smaragdové oblekla. Olivová přináší nové naděje, ale pro nás. My se bojíme opustit něco starého v sobě, ne něco starého, co je venku. Protože ve skutečnosti jsme zodpovědní za všechno, co se nám děje, i co se děje tomu druhému. Protože já se kontaktuju s tebou, to, co se děje tobě, tak mám já v sobě taky. A teď mluvíme jak v rovině obecně lidské, tak samozřejmě ještě zesíleně v rovině partnerské, ve vztazích. Ano. A ty barvy vlastně na to ukazují, na tu hloubku, kterou v sobě potřebujeme vyčistit. Opět i přijmout tu část, kterou jsem raději někam zastlala, ale raději s ní nechci mít kontakt, protože mi přinesla to olivové, to utrpení, ale dneska už jsem v jiném rozměru a ono to může být právě ten můj největší pomocník, kterého mám oživit a s kterým mám začít žít a nemusím to hledat venku. Nevím, jestli mluvím srozumitelně. Já myslím, že mluvíš velmi srozumitelně a to dokonce i jako pro řeč srdce. Nebo spíše naslouchání srdce. Jsme, prosím tě, dělala kávu v kuchyni, než jsme začali. Děkuju. S kolibříkama. Aha, tak já ho vyplivnu. Ne, kolibříček. Jezusmarja, dobrý den, tady je pan kolibřík. Dobrý den. No, prý ho mám nechat bejt. Ho mám si dát tu kávu. A teď my jsme tam měli takovou kratičkou debatu. Já jsem pak říkal, nepokračuj, jste strašně zajímavý. Ať to řekneme pak ještě, až zapru nahrávání. A ty jsi vyprávěla příběh nějaké ženy, aha, která dostala nabídku od bývalého jakoby partnera, že půjdou na kafe. A ty jsi řekla takovou zvláštní věc, že můžeme se otevírat. Já to řeknu, já ti řeknu, jak jsem si to zapamatoval, ale poprosím. A mě tam neskutečně jako zaujalo, že můžeme stavět nové, ale ne z minulosti. A že vlastně někdy jenom z útěšnosti pro partnera, pro ex-partnera, pro sebe samého. A teď už ti předám slovo. Víš, o čem hovořím? Ano, no ano, chodí ženy, které by třeba přemýšlely, že by se vrátili ke svému bývalému partnerovi, protože měli tam to, protože na to byli zvyklé, aby dávalo jim to pocit jistoty. Ale ve výsledku odešli z nějakého dobrého důvodu. A vlastně ty návraty zpět, to je jenom prohlubování té hořkosti té olivové. Protože tam stačí potom ťuknout a ono, většinou to tam nebývá zpracované, takže to vyleze. A vlastně ty lidi se vlastně točí v kruhu a ubližuje to vlastně čím dál víc a ten člověk místo, aby se otvíral sám sobě, tak se sám sobě zavírá. A vlastně, co je naším úkolem, být otevření vůči sobě. Elinko, jak fungují ty barvy? Je to tak, že vše stvořené má nějaké kódy, nějaké vzorce stvoření a tak můžeme i různým orgánům přiřazovat planety, dějům, prvkům chemické vzorce, dějům matematické vzorce a lidským rozpoložením, osudům a náladám barvy. A jak vlastně funguje ta aura soma? Pro někoho, kdo přece jenom tak úplně nezná ještě tuhle tvojí hlavní, ale dneska už
spíše na pomocnou metodu práce? Velmi těžko se o tom mluví, protože... Zkus na chvilinku rozsvítit. Protože je to prožitková terapie a přes ten prožitek se vlastně uvolní. Tak to necháme chvilku svítit. Já pak se budu soustředit, jestli se mi to podaří rozblikat. No to se ti podaří. Já si dělám legraci, protože Elenka říkala, že to za chvíli začne blikat. Jestli můžu poprosit, pojď si teda sednout a uvidíme, pak to když tak vypneme. No. Ono tě to možná bude i silněji inspirovat na to povídání trošku. Že vlastně nejhustší forma. Ano. Nejhustší je červená. Nejhustší forma čeho? Existence. Té barvy a té vlastně té vlnové dálky je vlastně ta červená, ta je nejhustší, proto ji vidíme červeně. A proto je krev červená. Ano. Ano. Ale vlastně, když se přidá... Erupce, oheň. Když se do ní přidá ta vlastně víc světla, tak vznikne růžová. Aha. A vlastně ta růžová je, ta červená je vyživující pro tělo a růžová je vyživující pro srdce. A lidi, kteří mají, málo přijímají, tak jsou takový zatvrdlí. Mm-hmm. Jako oni říkají, já to všechno zvládnu. Oni to zvládají přes vůli, ale jsou tvrdí. A chtějí být potom tvrdí i ke svému okolí, takže jako i když mají laskavé velmi srdce, tak oni ho málo kdy tu laskavost ukážou. A není úplně jednoduché s nimi být, protože je tam tvrdost. A je to náročný. Těžko se s nima propojíš. A když teda jakoby tam, kde léčíš, nebo kde děláš terapie, tak když někdo přijde, tak prosím tě, ty mu jednak necháváš jakoby vybrat, aby on si sám sáhl, ale jednak si myslím, že ho i jako naciťuješ a volíš sama. Nebo jak to probíhá? Tam je vždycky důležité pracovat se záměrem, protože ten člověk třeba přijde a začne říkat a manželka, a otec, a ten, a teďka jsou plní emoci, než vlastně se dostaneme k tomu, že co se skutečně děje. Co teda je vlastně dnešním záměrem. Co vám vlastně schází? To je hezký. Skutečně schází? Oni si nejdřív musí odmluvit ti lidé, ten naučený povlak, ten škraloup, který je tam... Což je ta olivová, protože ta olivová tam není vůbec pročištěná. Mm-hmm. Takže oni jsou v těch emocích, ta olivová je o emocích, v té úzkosti. Oni třeba ta žena nadává, já nevím, na manžela, ale ve skutečnosti má strach z toho, že ona bude muset být ta, kdo to opustí. Té olivové je většinou konec. To je strašně silný, co říkáš. Takže oni mají většinou velký strach, protože cítí, že už budou potřebovat vytvořit prostor pro to nové. Ale samozřejmě nemusí se stát, že skončí manželství, ale může skončit ta stará forma jejich vztahu. Protože může se stát, že ten manžel se v něčem zakousl, že moc začal pracovat, přestal tu ženu vnímat, přestal se s ní propojovat, jenom organizačně tam spolu žili, no a ta žena tam trpí, což je tady vidět, že ona velmi trpí. No a pořád čeká a je plná úzkosti a plná zlosti. Jsi mě prvé správně doplnila, že vše jako viděné i neviděné má svou vlastní vibraci. Takže my sice v tom jevovém světě to různě jako vnímáme v podobě barev, předmětů, světla, ale taky jsou to vibrace. A ty barvy vlastně korespondují s nějakým typem a možná to působí trošičku podobně jako homeopatie. Ono to neléčí samo o sobě, ale aktivuje to nějakou složku osobnosti v nás, která buď je potlačená, nebo se potřebuje vyčistit, anebo dokonce pouze vyjevit, ano. Vyplavat na povrch. Ano, přijmout ji a
uznat její důležitost, uznat její jedinečnost pro mě, že mi přináší vlastně radost a to, že jsem s ní prožila něco neblahého, neznamená, že tam není důležitá ta část. Točil jsem teďko u Věrušky Várády a ona krásně zdůraznila potřebu odvahy. Velmi to opakovala a dokonce vyprávěla, že byla s novým, teda si, s manželem, s nímž prožívá štěstí, že byli v Káhiře a že šli do pyramidy a že tam poprosila v pyramidě o příjem a že jí přišlo odvahu. Probudit v lidech jejich odvahu. A zase, protože mnoho věcí cítíme podobně, jak, nebo jak tohle vnímáš? No, ona má pravdu, protože to je vlastně tady ten archanděl Samael, že jakákoliv krize, co přijde, válka, rozvod, rozchod, něco nebo úmrtí v rodině, vždycky přináší, to je ta olivová, obrovskou bolest, obrovskou trpkost. Něco, co mě velmi hluboce zasáhlo, ale přesto všechno se z toho potřebuju rozpohybovat. Tím přijetím té magenty a vlastně ta energie se potřebuje čistit. Tím nechci říct, že to odejde a je to pryč, ale přijmu to a už mám na to trošku jiný pohled, protože vím, tady jsme spojeni i s kronikou Akaši a vlastně vím, že to není tak, jak to vypadá. Že to má svůj hlubší smysl. Povedlo se v poslední době při kontaktu s lidma něco, z čeho jsi měla radost, nějaká pomoc, proměna, prohlédnutí? Stalo se mi s jednou klientkou, která na sobě hodně intenzivně pracuje. Ano. Prožila určité zneužívání velké v dětství. A když přes tu barvu se skontaktovala s tou částí, kterou si tam tak nějak uzavřela, tak jsem čekala slzy. A ona propukla v obrovský smích. A snad 5 minut se nedokázala zastavit. Až tou energii strhla úplně mě, takže jsme tady obě dvě brečeli smíchy. A to považuji za obrovský úspěch léčení, že Ježiš, nemusím brečet, můžu se smát. Ježiš, to je ta krása. No. Ale jako tím nechci říct, že opravdu, aby se to nezavedlo někam, že se mám smát, já nevím čemu, ale prostě jednalo se o tuhle situaci. Nádherný, děkuju. Vidím, že tě to rozesmívá ještě při té vzpomínce. To se nedalo zastavit, to byla taková energie, že to jsme nevěděli, čemu se smějeme, ale brečeli jsme smíchy. Napadá mě formulace, už dlouho jsem se u nějaké bolesti tolik hezky nenasmála. No, ona už tam vlastně nebyla, asi zřejmě pro ní bolest, ona už tu bolest určitou, že ona chodila na psychoterapie, nás spoustu toho prošla. Takže spíše k tomu nějaké dočištění. Takové spíš dočištění a tím právě, jak došlo k té úlevě, tak a tomu uvolnění té staré energie, tak tam došlo k tomu smíchu. Ale jako to jsem za těch 25 let ještě nezažil, takový smích. Zažil jsem člověka v Amazonii při rituálu, kterému se náhle otevřely duchovní světy a on dostal přesně podobný záchvat smíchu. On to najednou uviděl, jak to opravdu funguje, jak je to propojený. On nemohl dělat nic jiného, samozřejmě na to mírně přecházelo do pláče, ale zase se to vždycky znovu vracelo. Člověk říká, jak to, že jsem to neviděl do téhle doby, když tě, jakmile to spatříš, tak je to tak jasný. Je to jasný, jak ten nádherný lustr tady. Ano. No to je setkání s božstvím. Setkání s božstvím. Alenko, pomáhají ti, prosím tě, duchovní bytosti při práci? Máš tady andílka. Jak tohle to máš? Ať už teda vědomě, nevědomě, jak tohle vnímáš? Já to mám vědomě, pomáhají. Máš rádce? Ano. Řekni o tom něco. A můžeme se, přátelé, rádci zeptat,
Jste konkrétní bytosti s konkrétními osobními minulými prožitky, třeba na planetě Zemi, jako měl Chico Xavier svého konkrétního zemřelého lékaře, který mu z výšin diktoval učení a knihy. Jak to máš ty? Já osobně, když opravdu nevím, tak musela jsem se opravdu vědomně naučit, že se nesmím ukvapit, nemůžu se ukvapit, protože já, jak jsem v tom nadšení, tak já jako rychle do toho jdu. Ukvapit v jakém smyslu? Ukvapit v jakémkoliv rozhodnutí, v unáhleném udělat, názoru, hledisku. Prostě cokoliv, vždycky počkat a nechat to běžet, zůstat v té radosti z toho, a nebo prostě, já jsem se v tom teďka trošku ztratila. Když nevím si s nějakou situací rady, ano, pokud je pro mě těžká, tak ji nechám běžet. Mm-hmm. Tak ji nechám běžet, udělám, co jde, a když už nejde víc dělat, tak ji nechám běžet, mm-hmm, a požádám si, aby se dělo nejvyšší dobro. Mm-hmm. Pro všechny zúčastněné. Stane se někdy při terapii, nebo při sezení, nebo jak tomu říkáš, abychom neiritovali vystudované terapeuty, že se na to zkusila podívat, použít zkušenost a tak dále, a nepřicházelo to. A že si přepla, řekla si, tak tady potřebuju pomoc, a že si se zeptala nahoru. Kdysi jsme na to téma trošku mluvili. Já už to mám tak nějak tak zautomatizovaná, že už úplně nedokážu v tom rozlišovat. Rozumím. Protože jak v tom vlastně, mně se tady tohle otevřelo, já nevím, kolik je to let, 28, a já už to mám tak nějak, jakože vím, že jsem s těmato duchovníma svýma průvodcema propojená trvale. A už se ozývají. A kdybys to vypla a zapla, tak by to za chvíli vydrželo? Ano, tak chvilku to bude teďka dělat takovou nepohodu, tak tam to potřebujeme nechat. Tak jak já potřebuji vždycky nechat ty věci, tak potřebuji nechat i tohle. No a v čem duchovní průvodce? No, každý máme své duchovní průvodce. A každý má právo požádat. A to je vlastně to přijmutí té energie, protože ta energie lásky, že ona tady pořád je, ale nemůžeme si hrát na bohy. Nemůžeme chtít pořád něco vymyslet, něco zkalkulovat, něco zařídit, vyřídit. Vymyslela jsem to tak, ale teď už to bude fungovat. Pak jim to nefunguje, pak jsou úplně z toho vynervovaní, vystresovaní. Protože mám pro to něco udělat, ale trošku to i nechat být, aby tam ten vyšší záměr taky mohl vstoupit. A pracovat se i s těma záměrama. Co je teďka mým záměrem? Ptát se sama sebe. Já teď, jak jsem obešel vás několik, Markéta Vostrá, Richard Stříbrný, Stanley Bradley, Věra Várady a teďko Elenka Chmelová. Každého z vás jsem viděl po čase. A je nádherné pozorovat a vnímat, jak rosteme. Každý z vás na mě působí jinou, novou a vždy lepší energií. Je to opravdu radost teďko, že jsem dostal tenhle ten nápad vás před koncem roku s dovolením takhle požádat o setkání, o přátelské povídání a vidět ten progres u vás. A u všech to jde dovnitř, do pokory. Přesně, to je potřeba. Když jsem ještě v roce 17, před 5 lety točil se Stanley Bradleym, tak ještě přišel nabušenej v tom fialovém saku a vyprávěl ty miliony. Ale to vědění tam bylo. No. Já jsem normálně
teďko našel nesmírně jako pokoj, takový, jako on samozřejmě Stanley je Stanley, ale krásný modrý, oči zahřící, pokora, nádherný mluvení, povídání. A tak vlastně vždycky si říkám, jsme-li si my lidé zrcadlem, tak můžu věřit, že i ten Igor to má sobě. Jako se snad trochu lepší, češe svou osobnost, jako jo. A strašně mě to baví. A navíc ještě, ono by to bylo krásný, i kdyby to byla jenom má osobní setkání. Ale navíc ještě je tady ta krásná šance, že se to nahrává a že to můžu poslat dál. No. Do světa, lidem. No. A pomáhá, vlastně, to je přesně ono. To je ta olivová, to je ta nová naděje. Ano. Jo. Že lidi si pořád mají uchovávat vlastně tu naději, protože dokud žiješ, tak máš naději. Přesně. Pořád to tam je. Zkusme to zase rozvířit. Na tu naději. To ti tam možná... No. Ještě to bliká. Pořád. To je tam asi nějaký kondenzátor nebo něco takového. Děláme, prosím tě, tentokrát, že si zase sáhnu na nějakou barvu? Můžeš. Můžu. Já vždycky tady u Elenky jdu po takových výrazných barvách. Většinou jsem šel do své oblíbené žluté. Nebo bych šel do takové nějaké, přesně ta magenta byla má barva. A já dneska překvapím. To jsem zvědala. Já půjdu do centra a půjdu do, pro mě úplně jako zdánlivě u, ta píše. Napřekvapil. Můžu je vzít? Můžeš, always. Můžeš. Respekt. Vidím ty bytosti, které jsou malé, drobné bytosti, jsou u každé té barvy přítomné. Jakmile k ní saháme, tak oni se aktivují ku pomoci. Jako ten pejsek. Všechny bytosti jsou podobné. Některé, já se zadobývám. Některé v těle. On se ozval teď. Ano. On se teď ozval, byláček. Některé v tělech a některé jakoby bez těl. Co jsem si vybral? Nějaký masakr. Je to masakr. Ty jsi vybral flakonek číslo 60. Je to flakonek Lao Tzu. A vlastně to je jediný flakonek, který je modrý, protože je k němu komplementární barva. Oranžová. A mluví, že se potřebuje rozpustit. No. Na mě říká dvě slova. Tak konečně. Ano. To na mě říká, až se mi chce plakat. Jak bych věděla, jak já si to držím, ty svý sračky. Já jsem mistr držení. Na rozdíl od vás, milí diváci. Dělám si legraci, máme to všichni. Prvý, mluv, ty máš spojení. Že je v ní vlastně ta oranžová obsažená a oranžová mluví, že jsme prožili něco, co nás traumatizovalo. Mm-hmm. Ale tady tato už mluví o tom, že už nemusíš žít trauma, které se týká rodiny. Mm-hmm. A že tam máš nový začátek. A vlastně ten duchovní svět ti v tom velmi pomáhá a máš přijmout tu pomoc. Máš tam nový začátek. Opustit to staré. Tak a teď neskutečně děkuju. Opustit a propustit. Neskutečně za tohle děkuju. A napadla mě teď taková... Máš i takovou koši. No. Zas ani nesplatl. A napadla mě taková zvláštní věc. Cítím zády. To je jak k oltáři se nemáme stavět zády. No, ne. To je tak strašná síla. Helenko, mě napadla zvláštní věc. Děkuju. Ano. Že bych vybral teďko flakonek pro český národ. Je to samozřejmě trošku divoké, ale jakoby pro lidi, pro diváky, že by, já vím, že každý je jiný, ale zároveň jako, kdybychom hledali nějakou společnou. Ale to je teda, teď to vidím, jak je to těžký, jakoby to vybrat.
je nějaký spuštěný proces, ono to normálně teče. Doufám, že na toho vystřelí. To si ti taky stalo. Ano, to se mi stalo už dneska několik. Protože to je důkaz živosti. Že no to je kdyby se to tady teče, no šáhni. A to není, to normálně nedělá? Ne, kam musím povolit. To je strašně vysoká, ale se spustila vysoká energie a všechno teče. No, tak jsme to tady rozpumpovali. No, doufám, že nám tady nezačne dělat střelat. Všechno. Kdy ti to bouchlo, Elenko? To už víckrát mi takhle bouchlo. Naposled mi to bouchlo, když mě bolel žaludek, jsem si přiložila žlutý flakonek, tady tenhle. Aha. To je síla. Tady tato ne, ta smaragdová neprace. Já udělám, víš, co jsem teď cítil? Nelze vybrat jeden flakonek takzvaně pro lidi. Tak Elenko, do třetice. Takže nám pracují tady tyhle. Takže máš pocit, že teď se máme držet tady těch energií, které jsme vyvolali. Aha. A nechtít mesianist. Protože tam je ta odpověď. Tam je rozumím. Ta odpověď a my máme vlastně respektovat. Výborně. Vyšší vůli. Vyšší vůle se děje skrze nás. Mhm. A naše vůle je nízká, i když jsme zdatní, že jsme studovaní všeho možného. Ale taky to umíme rychle zapomenout, že jo? Ale ta moudrost nás zůstává, ta moudrost té zkušenosti se může právě změnit v to pozitivum. A vlastně tento už přestal, tak tady tento pracuje. No, tam to úplně. Mám mastné ruce. A tento. Takže je tam to téma. Tady toho. Téma. Já bych to řekla takhle, že něco velmi starého se ukončí. Co je takové jakože velmi trpké, nechutné, hořké. Je tam velká hořkost. Pardon, a potřebujeme opravdu se otevřít, přijmout tu energii do světla a lásky do svého denního života. Obecně. Každodenního života, každodenních drobností a vážit si každého prožitého okamžiku, který přináší radost. Protože pokud jsme v radosti, tak jsme v té nejvyšší vibraci. Je v tom i láska. Nic nevymýšlet a velká léčení je v přijímání. A tohle to si dovolím zopakovat, vyzdvihnout. Nic zbytečně nevymýšlet navíc, přijímat přítomnou přirozenost. Zkrátka je při. No tak já ti asi pomaličku poděkuju. Taky děkuju. A ještě možná teda, i když ty už si vlastně to závěrečné slovo tady trošku řekla, ale zabývala jsi se nějakým rokem 2024? A tím, co vzhledem k tomu, že vím, že přítomnost přináší budoucnost, ano. Tak vyčistit si tu přítomnost, co dá, co můžu vyčistit. Když nemůžu vyčistit své nitro, tak třeba vyčistím kolem sebe. Prostě, nebo já nevím, třeba vytvořím si lepší vztah se svými dětmi, už jenom tím, že třeba se s nima potkám nebo jim zavolám. Cokoliv. To jsou drobnosti, které přináší pak velké věci v té budoucnosti. Jít, kudy to jde, ale hlavně kráčet. No, nezastavovat se a hlavně, když se bojím, tak i to přijmout, že se teďka zrovna bojím. Protože to je to léčení. To ztrácí tu svoji moc potom, ten strach. Ještě něco k těm Vánocům. Vánocům.
K Vánocům bych řekla, že vytvoříme si tu hojnost v sobě. Hojnost v sobě. A chtějme se setkávat se svýma přátelama, rodinou, kamarádama. A hlavně sami se sebou. Alenko, já ti velice moc děkuju za tuhle krásnou návštěvu. Já taky. Cítím se tady moc hezky u tebe. Děkuju. Vyklidněně. A děkuju za tvoje poznání, za to, co děláš pro lidi, pro Pána Boha a pro sebe. Děkuju. Takže přátelé, tolik tadyhle pozdrav od Alenky. Máš trošku kapacitu ještě na přijímutí nějakých třeba lidí, klientů, časovou Na příští rok. Takže tady dáme takhle, máme odkaz, e-mail, web a já se zase objevím. Ráda. Tak děkuju. A já to zakončím záběrem tamhle na tu nádhernou mandalu zlatou. Jo? Odkud jí máš? Od Vladanky Adam, která ji vytvořila vlastně, týden ji tvořila a je teda úžasná a je to žena, která žije ve Švýcarsku.